jsem já? No jasně, jsi já. Co je teď za rok? Korona krize 2020. Já jsem ty? Já jsem tvoje já z roku 2050 a jestli mě to koplo sem, tak to znamená jediný, že teď je poslední šance. Poslední šance na co? Šance změnit budoucnost, podívej. Megahala na Šanony, školky a školy se budou rušit, poušť Lipno. A co s tím? A kdo vyhrál podzimní? Neptej se, nesmím ti toho moc říct, hlavně poslouchej, nejsem tady náhodou. Nic není náhoda. Digitalizuj státní správu hned. S digitalizací jsme měli začít ještě ve tvý době. Jinak tempo přírůstku papírování bude rychlejší než tempo digitalizace a my se utopíme v Šanonech a ve formulářích. No a jak... To zdravotnictví. Nemocnice už taky zavírají. Normálně zavedli Medical Self-Help, si koupíš příručku od ministerstva a děláš si všechny zákroky sám. Já jsem včera Ferenčíkovi spravoval zub, protože zubaře ty už taky nemáme. Nevykašlete se na to, nikdo jiný to neudělá. Oni sledují jenom svoje zájmy. Chápeš to? No jasně, ale jak na ty populisty? Uvědomuješ si, kolik vy máte ještě vody? A stromy? Co my bychom za to dali? Cože, v budoucnosti nejsou stromy? No už jen v botanických zahradách. Hele, já už musím jet, časový okno se uzavře každou chvíli. Pamatuj si, co jsem ti řekl, nesmíš na to zapomenout. Nezapomenu a slibuju. Jo, a nezapomeň na tohle. Miliardáři obsadili další ministerstva a stát se mění na akciovou společnost. Minoritní akcionáři už nebudou mít možnost volby, oznamuje mluvčí Jiří Vovečka. Cože? Ono to bude pořád stejný? No nemusí být, ale musíte to zastavit teď. Ještě pořád máte šanci. Jestli tohle je naše poslední šance, tak to musíme změnit.